Čaves lidi, dneska si ukážeme, jak postavit bagr. On to teda není úplně takový bagr a vidíte ho vlastně tamhle vzadu. Tamhle vzadu je postavený. Tak, ale no prostě je to něco na způsob bagru. Takže ho postavíme takhle. Postavíte podvozek, který bude dlouhý asi nějakých 8 bloků, myslím. Nebo 7, já nevím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, no takže tohleto. Takže to ukrátíme. Je to takový maličký bagříček prostě. Je 3 bloky široký, takže je vlastně jako tanky, ale vypadá menší. Tak. Teďka si dáte zase dáte pásy, jo. No dolů ne, že jo. Hovadina. Takže dáte pásy prostě jako koleje. No to by taky šlo, ale to dělat nebudem. Takže to je takhle. To jsou pásy. Teď postavíte ten podvozek. Já jsem ho stavil vlastně z tohohle. Kamenný půlbloky vlastně. A nějak tak. Teďka postavíte, vzadu bude motor. To bych udělal takhle. 3 bloky, pak dáte čtvrtý. Takhle a vepředu necháte mezeru 2 bloky. Tady bude vysunutý už rameno. Ještě takhle. A tady už to zase padá dolů. No a tady bude takovýhle jakoby něco na způsob rypadla, jo. Takhle můžete ho postavit třeba takhle, ale já jsem ho radši dělal takhle kratší, jenom takhle. Tak, a nebo se na to dají vlastně využít schody. Což by možná bylo docela dobrý. Mně předtím nenapadlo třeba, ale já to zkusím postavit, jak to bude vypadat. Teďka by měly být takoby takhle. Jo. A teď zase naproti tomu, že? Jo, takže takhle. Tohle je náš bagr. A sem dáte kabinu. Která bude docela velká, nedá se teda do ní jít, ale tak nevadí. Bude takhle krytá. A tady teda máte místo na ten motor, kam můžete nablít třeba tyhle bloky. Dozadu už docela typický takový. Tady můžeme dát chladič, protože motor tady bude vzadu. A typicky, jako vždycky, tam dáme toto. Takže zadní světla. A tady můžete dát třeba nějakou hovadinu ještě, já nevím. Nějak někam to můžete nablít, ale to je jedno celkem. Takže takhle máte takový malý bagr. A to je všechno z dnešního kratšího videa a já se s váma loučím, zatím zdarec.